Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás. To jo, já jsem zapomněl. 135. Možná hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace, kde je to sakra. Když tak to uvidíte v popisku. Jo. Jako bychom dneska už hráli. My se můžeme hejbat, že? Zase to vypadá jako... Hele, tyjo, to se cestní okno. Teda... Jako na západ od Prahy. Takhle. I plastový okna překvapivě jsou hrozný, ale dost dobrý oproti na dnešní době. Zachovávají tvar. Tam se staví nějaká dřevostavba. Vracíme se zpátky do minulosti. To je to ekologické. Hošťálkovi. Snad jsme zvolili správný směr, protože jsme minuli centrum. Já to typuju někde na... Já nevím. Valašský meziříčí. Třeba, ono to bude něco úplně jiného. Warp. Koužím warp. Jedu bez držení myši, to je něco jako jet na kole bez držení těch řídítek. Nebo jet na koni a nedržet úzdu. Tak. To je u Berouna tohle. To je kdekoliv, kde se těží. Aha. Lomuje. Nebo vojenský lomuje. Lomy. Tam nebude nic. Blíží se. Krnov. Vůbec nevím. Krnov. To jo. Krnov je velký. Vidíš ho někde? Ne. Vidím Kyjov. No to jo, Krnov. Kunštát. Krnov, no. Já si myslím, že bude někde tady. No nebo ne. Krnov, no jo. Tady v tom ocase. Loučky. Uvalno. Hošťálkovi. A krásné loučky. Ty už jsme úplně na hranicích. Tak se pokusíme najít tadyhle odbočku u domu 33. Máme z 20... Aha, my jsme přímo ještě tadyhle v té oblasti. Kobylí. To je tady to. Bude to tam? Není to tam. Tady je ta... To tam budou jako... pracovat všichni z krásné loučky. Jo, jo. To byla ta zastávka, když jsme tady byli. Tak to tam zkusíme. Já myslím, že je to tady. Okres Brunndal. Co to tam měli? To bylo zrcadlo? Nevím, jsem se neštěnul podívat. Budu na to myslet. Její přednost. O. Polička. Takže sever. Žďár nad Sázavou, aha. Lešnice. Prostě jo, je 64. No. Jenom takhle jdeme lokalitu. Žďár nad Sázavou je tady. Polička... Lepší by byla Olešnice. Polička je tady. Olešnice? Olešnice, to je... Mám pocit, že jsme furt v Olešnici, nebo... A silnice 19? A, pardon, 43 a 19. My jsme na křižovatce 43 a 19. My jsme byli přímo tady. Rozhlédneme se. No, asi jo. Obecní úřad. To je tam někde větší obecní úřad? Ne, to neviděl jsem. Zlatá studna. Počkej. Hodoní. Cože? A to bude něco, nějaký malej Hodonín. 19. tady končí. Kde je ta Olešnice? Tady je Olešnice. Olešnice. Olešnice byla nejblíž, si myslím, kolem 7 kilometrů.
Ústup. Tam byl Dušan jednou. Hmm. Křtěnov. Jsem úplně strach. Hodonín. Tady jsme na 19. No, je ta 43. Obecní úřad. To je ještě nějaká větší silnice? No to je odbočka na 43. Ne, to jsou 43 kilometrů. Ježišmarja. No dobře. Jak se tomu říká? Mindfucking? Nebo jak se tomu říká? Nevím, možná. Já to, je, hele. Pěkná. Tak, no tak to bychom měli. Mají tady vola. Mm-hmm. Bůvola. Nebo bůvola. To je zajímavý, to je bů a vůl. Bůvol. No. Jo, jo. Hele, hermaničky. Hermaničky. Kosova hora. Pojď blíž. Sedlec Prčice, 121, to je dole. Dědba hora. Dětko. Dětko v Kosova hora. Tak Sedlec Prčice víme, kde je. Hermaničky. Sedlec Prčice, hermaničky. Tak, a teďka, kde jsme? Sedlec Prčice je do po 121 doleva. Jo. Takže bychom byli tady? Možná. Jdeme na křižovatku, uvidíme. Nebo se podíváme na číslo. Ale tam je, jo, hele, ale jsme tam, jo. Je tam i tam. Tramvaj se nechce říct. Vlak. Tak nechceš dojet na ten vlak. Oh. Pěkný. Moc pěkný. Ty to tady mají ještě starý ty, vidíš to? To byla hospoda. Prostě něco u cimeru, tady ten. Starý závory. No jo. Hustý. Bůh, jestli tam ještě jsou. To je pravda. Teda Bůh to neví, víte ty, kdo tam bydlí. Bůh to taky ví, ale. Mají tam meč. Který kosí kosy. To byly kosy? Zdalo se mi to jako ostrý kos. Je to asi jasný, kam jdeme? To vypadá divoce. To ty jo, pěkná trafostanice tam byla. To jo, no, a Rubenka. Kam zmizela? Jo, tady je, my jsme jí přeskočili. Takže byl zákaz vjezdu. Obruby. Dobře. Něco obroubili. To kdyby nikdo nepoznal, že tam jsou popelnice, tak tam ještě měli cedulku. Hezky opravené. Hezky, jak se postupně sesedá, je postupně opravovaná. Pravděpodobně to bude původní vejška. To je obecní úřad. Tady toho asi víc nezjistíme. Křížek. Je to tady takový mírně přestavěný. Tak potřebovali patro. Vždycky, to je přesně ten případ, když si představujete toho člověka, který tu práci dokončí, vyjde před ten dům a řekne si, jo, to je dobře odvedená práce. Potřebovali dvě místnosti navíc. Jo, jo. Proto musel udělat na každé straně jiný sklon střechy. Rokové třtěnice. Dolní. Hele, u Turnova něco. Turnov. Liberec. No jo, český ráj. Hele, jo, takhle. OK, no. No to bude někdo u českého ráje, ale to takhle asi nedohledáme. No počkej, tak Turnov a Liberec. Tak někde. Obruby, no. To budou malý obruby. Já si myslím, že budou menší. Ne, tohle, já si to furt pletu. Ještě menší. Vyskeř. Ale Olešnice, to je furt je někde Olešnice. Brandžiš, tam jsem byl. Už to říkal, jsem po desátý. Ktová. Obruby. Tato byty. Nevidím je. Přepeře, všeň. Dneboh. To prší. Obruby. Tady, jo. Pardon, to, takže tady mateřská škola to byla, to nebyl městský úřad, tady jsme jde v centru. Obecní úřad je tady. No, u nástěnky. Tohle je obecní, pošta. Tohle je obecní úřad, no. No tady je zastávka. Klasika. Obecní úřad se jako vždycky nepoved. Co ten kámen tady?
Jo, to je horolezecký horolezecký kámen. Tak. Jsme někde tady. Obruby, 245 obyvatel. Přepeřský potok tam mají. Řekněte třikrát za sebou Přepeřský potok. Oh. Pěkný kostel. Hele, víš, kde jsme? Ano, jsme na Rábí. Tohle je Rábí. Tak to je vtipný. To je kostel možná zajímavější než samotný hrad. To jo, hrad je pěkný, ale zvenku. Nachází se tady. Tak. Musíme se dojet přes něj. Tady jsme párkrát byli. Jo, nedávno jsme tam byli, tak vstup vypadá jako kaplička, který má menší nádhor a to je celý velký kostel. Měsíc a půl zpátky a šli jsme přímo tudy. To by mohlo odpovídat. No. Tak, jsme se podívali do Rábí. Plzeňského kraje, to byl hezký konec. Tak, vyhodnotíme hru. Pěkný, 10 minut. 11, no. Tak jo, tak se mějte hezky. Naschle.